Vítáme vás v táboře, jsme tady na táborské muzejní noci. Ocitáme se v historickém centru Tábora na Žižkově náměstí. Budeme tady mít hand pen performance a budeme tady mít dva vstupy, které budu zahajovat v 7 a 9 hodin. Chvíli začíná zvuková zkouška, která bude probíhat od 18 hodin a v 7 hodin v podstatě jdeme na první vystoupení. Tady mám svého syna, a který mi tady dělá support a doufám, že to bude nástup nová generace. Takže za 8 minut jak zvukovka. Jenom zvukovka. Bomba. Nevím, jak dlouho budu hrát, já se do toho občas taky trošku víc ponořím, takže prostě až skončím, tak skončím. Díky moc za vysvětlivky. Pane Říkáš a hra na handpeny. Užijte si to. Teď zahrajeme song, který jsme natáčeli. Tady mám kameramana, natáčeli jsme to s Tomášem Prýhlem, velice šikovný kameraman. Natáčeli jsme to na Mumlavských vodopádech. Tato skladba je Waterfall. Takže pojďme si to užít, relaxovat, odpočívat. Jdem na to. Tak co by si zkázal takhle nakonec svým příznivcům a posluchačům? Samozřejmě bych chtěl poděkovat organizátorům této akce, paní Novákové, která dala dohromady tuto nádhernou a velkolepou akci v této době. Myslím si, že to je velice náročné něco organizovat. A držte náš kanál, podporujte nás, snažíme se o to, aby handpen byl v České republice a na Slovensku vidět, jak je to možný, a pokud se vám budeme líbit, tak nás prostě podporujte. Zvyšujte nám návštěvnost, dílejte, kde můžete. Je s náma, handpen.cz. Jo, jo.